Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Na kanále, kde se věnujeme primárně starým autům. Dneska to bude další video z Benelux tripů z podzimu roku 2021 a podíváme se na Mercedes-Benz SLC z roku 1978, který jsme byli pro mého klienta zkontrolovat před nákupem a dát mu nějaký náš pohled na věc. Omluvte kvalitu záznamu, všechno je to točené na špionážní kameru, protože na takovéhle obhlídky nejezdím jako filmový štáb. Ale tady v těch prostřizích vidíte, jak to auto vypadalo v inzerci a ano, stálo necelých 11 000 euro. I am a little bit scared because I have maybe it's not put on the left very correctly. Okay. Maybe could look, maybe we could. So we cannot lift it higher. Yes, maybe. Do you know how we because. This is an old timer, it's normal, the new cars, they have... Tady je to za podlahu, yeah. So I put down maybe, we change the places and then we go up or what do we do? Ale to zní líp. Maybe let it like it, let it be, we look around. So what do you know about this car? Not much actually, because... How long you own it? Do you know? 1 year, I think. 1 year. So, what type of services do you make on this? What? Service. Services. What do you provide? I didn't do anything because the car was here inside. Never. It was from a buyer from us. He bought a new car from us, and he said, "I have this, and I want to sell it." And we took it over. Okay. Okay. Understand. At that moment, he drove with the car. Uh-huh. Normally, you can drive with the car. That's no problem, and it had the control technique. So this is 1 year before driving. Yes. And control technique is expired in this case? Yes. Yes, okay. But I think if you go now to the control technique, it will pass. Well, we may see. So you don't know anything about the rust repairs, about paint job historically, about mechanical services? No, he said before he went to the last owner. Before he went to the control technique, uh-huh. It was refused for the underside. Oh, okay. Because it had corrosion. Yes. And they have repaired it, and they went to the control technique, and it was passed. Okay, and how long is it? 1 year ago? 2 years ago? This I repair? Think 2 years ago, yes. And this is the repair 2 years ago? Yes, I think. This place? Really? Yes. Well, okay. Jo, tak tady třeba. Jo. But I think we have a little bit damaged it with this. With the lifter, yeah. Here on the other side, and also here, someone who lifting it. Yes, because it was. It's damaged. Maybe that's not. And strong enough, I didn't dare. Brďo. It's not repaired, it's covered. Yeah, and that's the one of reasons why it broke here when you or somebody trying to lift it. Is the problem that the corrosion is still there? It's only covered, but. Okay. Okay. Wow. All the time when it's come out, nevím, jak to vyfotit. Tady máš světlo. Tady máš světlo a toho bendu takhle zvenku. So, do you have a papers here from the car? Yes, papers. Yes, perfect. It looks that every body panel of the car was historically some kind of repaired and definitely paint. US paint? Yeah, definitely. Uh-huh. Every panel, every repainted and the quality isn't well. Here. This is terrible. Yes, if you look here, it's also marks of painting. Oh, okay. Uh-huh. This is a rust. Tady je vůbec nechci nic, uh-huh. Jo. Vidět, že to je vyklikovaný, a když se podíváš tady, yeah, this, tak celý ten rožek. Did you see this line?
is repainted. No, it just repainted. It's all the new build, but not with the metal. Technically, okay. It looks like it was damaged here because this line. Yes. If you did not repairing a damage, you haven't reason why to change this line. Yes. Because when this car is it may rust. And if it rusts here, yes, maybe. Yes. So when you're changing this part, you haven't reason to change this line. It's still rusted. And as you can see, here is the same situation. You know, yes. This is not a correct line, and here is rust. By the way, it's still rusty here. Yep. It's just under the cover. It's all to repaint, take out the paint and repair it and then paint it again. Okay, it's many times painted by this black something, and this black mm-hmm. is older than this black. Ah, yeah. Which means that, and also, okay. Why the differential is... is the whole underside is... look like... black. Yeah, so this one should be cooled. Because the oil in the differential is warming. And these places are for cooling the differential. And if you cover it with the color, you will hold the heat inside. Which is bad for the differential. Yeah. Ah. A few months, maybe years ago, someone changed... brakes and lines. Here is a damage. Here is a rust and very, very ugly. This isn't metal. This place, when I push harder, I probably go through. And I don't want to go through your car. So here are many signs of repairing, signs yes. of welding here, yes, he here. And čurovka je zastříkaná. Ale a tohle někdy sejmulo nějakýho srnka nebo něco. Je to možný. No, to možná něco celé žilo na zemi. Čurovka je zastříkaná nápravnice. Motor celý ze spod. Aha. A dívejte, stejně z toho asi roztrhali. Samozřejmě z toho sere olej, no. Teče z toho olej teda dost? Tady to pravděpodobně bude na vině ty holendry a to vedení chlazení dobře. Jo. No hele, tady u nosníků... A je vidět, že za to chlucnej stojí, tak to tady už je potečné. Pojďte s tím sedlům sem. Jo, počkej, když se podívám tady na ty nosníky... Brzdové trubky jsou zastříkané, další problém, jo. Tímto se to zastříká určitě. No hlavně nezjistíme, jaký jsou teďka kondici. No tady máš světlo. Všechny ty trubky, které vedou ten olej do chladiče, tak jsou zastříkány, že to nemůže to chladí opravdu efektivně jenom chladiči. Jsou zastříkány dokonce i klaxony. Jo. Když si posvítím dovnitřku, ty brďo, to je bída, ale... Tak to je, kámo, myslím si, že nejhorší auto, co jsme dneska viděli. Aj, to je jako katastrofa. Dívej se, ten nosní tady, koukej, tohle. Víš to? No, tady tam takový kanál je zalitý, to začne vyhývat zevnitř. No tak ono, když se podíváš, tak to je jedna černá, druhá černá. Několik variací na téma černá a několikrát to někdo nějakým způsobem šašil. Hlavně ano, tam je několik vrstev a když se na to šahneš, to opravdu jako je... No hlavně, tohle je celý sádrový ježek. Jasně, a co jsem to měřil, tak vlastně celá, já jsem levou stranu už ani neměřil, celá pravá strana. A to pod sem, no tak to je vidět. Takže se na tu druhou... Na ten zadní vlatník, čekaj, no. Možná to bude... To je celý... Mám, že to bude vidět. No tady. Jo, tam je to celý... Jo. Celý zem. A tady nejde nikde lak pod 500. Prakticky nikde. Maybe put it down? It's what if you want this car in perfect condition, it needs a lot of carrossery... This carrossery of this car looks like for fully rebuilt. Because there are many historical quests, I think many damages, and also a lot of rust, and repair of any of these situations wasn't so good. Mm-hmm. So I would like to, if I may, to ask you, if you turn it on, stays here, we look around, look into interior, hear the engine, and... Tak, jak pak to nastartuje ta věc? Sádrová panenka, ty brďo. Ani víko kufru na tom nesedí. Battery is dead.
took it from there to here. It was also no battery because it was for 1 year. Tak, co pak tady máme? Tady nám teče olej dost škaredě. Hele, a vidíš tam ten nosník vzadu? Tamhle to? Tam ten roh pod tou baterkou? Ty vole. OK. Tak, tady špičky. No. Posvítím ti. A to ještě bych okay. Moc dálky, které jsem si to zamístal. Jasný. Hele, tady přední špičky. Historicky dost na pankáče opravovaný. A ta oranžovina není úplně správná, tady ten červený kabel. To už je samozřejmě filmitovávaný, takže celá ta chladičovka byla dala. Ano, ale každopádně ta chladičovka se barvičkovala. Jo, no, tak to bude zábava. Perfect, thank you. If I may to ask you, please try it, try it on. This booster is all stuck. Flat. Ah. So sad. Počkej. Cože? Jo, jsi celé dole, jo. Hele, na tom autě fakt ježiši. Doufám, že to v tom GoPro je vidět. Tady ty. Ta. Ne, to je odhle, to je sice odhle. Klepe to trochu, nebo se mi to zdá. Nečistota, ale ta spára. Stejně tak. Jen když přejedu tím prstem, tak cítím, jak je tady takový ta bůle v tom. Já tam to si počkáme na se světlem, ale na tohle světlo už asi ani není potřeba. Otázka je, jestli vypadá takhle ta kastle a měla divoký život, jestli to jsou sračky z tohohle vozu, nebo jestli jsou udělaný jakoby čerstvě. Já se přiznám, že nemám v hlavě tenhle materiál, nakolik je to správný vzor úplně. Ale tady podle toho, myslím si, že to jsou spíš ty sračky, už jsou znovu. Tak předpokládám, že by tato barva měla být shodná, tohle s tímhle, si dovolím říct. A to bohužel není malinko, ale to stejně tak bude jej. Vidět i tady. Jo, modrá doorboard versus sedačka. Tady je to taky na té střeše. Teklo do toho historicky. Prosklá palubka, tady nahoře, tady, tadyhle. Co je to tam? Pod tím. Vyplumovací materiál. A jo, takhle. A pod ním další vyplumovací materiál. Aha. A pod ním záplata, abych si typl. To bude záplata. Ta oranžová, třeba z toho teče. Tady je to zastříkané celé stříbřenkou a je všechny kabeláře. Jo. OK. Tady to bude asi úplně ta stejná paráda. Tak je to přestříkaný, to znamená, to auto bylo určitě rozebraný,
aby nebyly věci zasedný věcem. Vodu se nám trocha zvedá, to je fajn. Dřevo mizerný. Tady nějaký retrakt tam schází krytka, typl bych si. Já si slyším. Ale tady je silikon, koukej. Je to silikon. Tady je roztržená stropnice. Tady je silikon, nebo co by to mohlo být? Vypadá to tak. Tady je roztržená stropnice. Ale odělávat to nebudem. Odělávat to nebudem, to nám by nám mohlo zůstat v ruce. No. Ještě jsem letal do kufru. Ty sračky jsou podle mě přičalovněny. Jakože doorboardy, doorboardy jsou v jiný barvě než... Všechno je to podložený diplomovákama, takže já si myslím, že důvod bude ten, že když se to odstravovalo to auto a dělala se něm ta oprava, tak se vyškrabávaly prostě vytlumovací plástve. Jo. No, tady jsou jako, tady je vidět, že tady už to s tím řinkou to nevzali. Jo. A je to je původní barva. Nebo něco takového. Každopádně to je divočák. Možná ne jako tovární. Jo, tady je zase vidět to, co, o čem jsem mluvil, rozdíl barvy doorboard versus ta sedačka. Takže sedačky, myslím si, že tak mě opravte, že sedačky jsou přečalomněný. A ještě kouknem do kufru, že mám v ruce to světlo. Jo, šmatle to, pokopává to. Špatně pálí a najednou mají najednou na pouvalci. Tak, co pak jsou tady za překvápka? No. Já si myslím, že to je vytvarovaný nově. No to bych nerad spekuloval. Ale počkej, oddělej mi to tady, prosím tě, všechno to. V tom rožku. Jestli se ti podaří odkryt ten koberec. Kde? Tudle. Tudle celý, no. Je přilepený. Nebude, to je přilepený. To je přilepený. Tady se stane. Aha. No to je nádhera. Takže kabelový svazky taky nic moc. A dívej, tady je kabel. Zastříženej a pomozenej jen tak. Těžko říct, od čeho to je, ale do světla něco vede. Já si myslím, že to je od tohoto. Jo, což... Tady jsou ty kabelový, dívej se. Nová antenka asi. Konektory normálně jako střílu do karoserie. Tady to samý tohle. Tady, jo. Jestli byl jaký reprák nebo no, něco. Nebo něco. Tohle jde oddělat ten koberec, nebo je přilepený tady, taky podívej, ten? Podívej, toto se samozřejmě rozpět. Jo. Ukaž. Jejda! Dívej se tu nádheru. Look inside. It's combination rust and old damages. No. Ho to asi nezajímá. Bude to asi jedno. Ho tím nátkneme. Panu prodávajícímu je to jedno, tento tady s náma otrpěl. Tady to taky si, jo, vypadá hezky. To kotvení, nemám odvahu sundávat kryt světel. Tam na nás předpokládám vykoukne ještě spousta dalších a dalších překvapení. Tady ta páska je roztomilá. Vůbec celý ten rámeček toho světla, ten doho historicky sundával za prvé, jo, tohle asi je patrno. Tady to osazení. No. Teplota se jakž tak zvedá. Já si myslím, že... Jo, po provnáky. Pomeranč na kapotě je teda patrnej dost. Ale to prostě to auto má na sobě. No, dejme tomu. May I ask you for the documents of the car? If you take it here, we check the wind codes and other things. Ten štítek, kdo ho sundával a pak ho tam vracel, tak se s tím moc práce nedal. Tady, že jo, nítečky, diference. Jo, tam zase v tom motoráku nahoře jeden odstín. Hej, brďo. No, Janku, tak tohle je další takový veselý příběh. To je příběh. Ukázka po těm kino vesnici. Jo. Člověk, který je prostě light a dojde k tomu. A to vozidlo stojí 10 000. Price is 10,000, how much euro? 10,900. Yeah. This is the last technical control. Yeah. The last owner. It was on his name. Mm-hmm. And this is the last control technique. It has been on June of 2019.
Yep. Till 21. Yes, yes, yes. So it's expert. And this is the Karpas from the last time. Karpas exists from 2000, yeah, I know. I think. I know. Is lowering the millage? Yes. Yes. At 126,000 is the kilometric is changed because it was broken. I have one paper. It was made by some garages. And at the time they changed it, the new one had 118,000. Yeah. Mm-hmm. So it's continued from the 118,000. So yes, it's 26 plus 2000 is now to 128,000. Thank you for your time. And we told our client what we found. Thank you, sir. But you work here in Belgium? No. We are from Czech Republic. And we are here to, today we visit one auction of classic cars. Also, I was picking up a car what I have on a trailer. And the third business is this. What do you think about this car? What I see, this is it has a lot of work. This car is for full restoration. Another way how to use it is, in my opinion, impossible. It doesn't make any sense. I see these cars fully repaired, very clean, above 20,000 euros. Yeah, but repairing this car will cost around 20 or 30,000, when if it may will done perfectly, which means that if you calculate buying price and cost of renovation, it doesn't make mathematically any sense, and better for you is buy expensively but better car than this, in my opinion. We'll see what client says. But in my opinion, it doesn't make any sense. You would act as a professional, you would never buy this? Definitely. I did not. Our job here isn't change price. But I wanted just to know your opinion. Yeah, yeah, yeah. So again, thank you for your time. No, have a nice day, sir. Thank you very much. So, Janek, what did you mean? Be gently and use correct Czech language. Opět. A zavaj si botičku. Myslím, že bylo zjevné, že jsme se opět přesvědčili o faktu, že Belgičani by neměli opravovat auta. No, to rozhodně. A dost přemýšlím, vzhledem k tomu, jaká je tady krásná architektura okolo, tak dost přemýšlím, a fakt se mi tady 30. Aha. No, povídej, promiň. Vzhledem k tomu, že se mi tady jako fakt líbí, tak přemýšlím nad tím, že bych se sem přestěhoval a naučil se dělat karosářskou práci, protože tu není moc velká konkurence. To definitivně, přátelé, z toho, co jsem dneska viděl, tak jako, abych se někoho nedotkl. Správně. Přátelé, do komentářů nám pište, co si o tom myslíte. 10 900 euro, OK, je to kupé, ta konfigurace sama o sobě je poměrně rare, řekněme něžně česky, ale prostě tohle je princezna ze sádry a ta mašina je, pokud chci jezdit hezkým a bezpečným, a to se bavíme po technické stránce karosery, bezpečným autem, tak je to na full restoration. Tady se hlavně bavíme o tom, že když to auto párkrát projede vodou, zapůsobí na něho tak z toho eroze, padají Prahy prostě. Tak ano, jako se může stát, že v únoru nebo březnu otevřete vrata od garáže a bude to úplně jiné auto. A bude to. No, takže děkujeme za pozornost, my se jdeme věnovat cestě domů a našemu Vauxhallu a těšíme se na vás u dalšího videa. Buďte zdraví, pokud to aspoň trochu jde, cestujte klasikou. Zdarec!